Valašský fotbal CZ. Konečně web, kde najdeš o fotbale z Valašska vše. Tak zápas vyhodnotil z prvního poločasu. To bylo také opatrné. Oni drželi samozřejmě balón na noze a posouvali se, ale do nějaké nebezpečnější šance se nedostali. Měli samozřejmě standardky, měli rohy, měli, ale gól nám dali po také dorážce do branky, takže to bylo 1-0. Pak nám dali po zase nedorozumění do druhý gól. No ale byli jako fotbalově na tom byli lepší, co se týká pohybu a práce s míčem a myšlení, tak to bylo na jejich straně. No a druhý poločas to bylo podobné, ale vždycky nějaký výpadek jsme tam měli v bráně, ale bohužel se nám nepodařilo střelit aspoň jeden gól, který by aspoň tady fanoušky takhle pozbudil, nebo aspoň bychom si to zasloužili, ten jeden gól. Ale bohužel jsme dostali další góly, takové po takových laciných chyba. Ale jako jsme samozřejmě rádi tady za takového soupeře.